Tohle studio dobře znáte, ale dneska tady moc dlouho nebudeme. Před pár týdny jsme totiž dostali nabídku vyzkoušet nový Mercedes-Benz EQS. Je to čistý elektromobil a když jsem ho poprvé viděl, nemůžu popřít, že mě docela zasáhl. No recenze aut, jak dobře víte, neděláme a ani vlastně neumíme. Na druhou stranu nás auta baví, zvědavost je naše druhé jméno. S elektroauty nemáme nikdo žádnou zkušenost a musím dokonce přiznat, že v týmu jsme k ním byli všichni trochu spíš skeptičtí. Tak nás to docela zajímalo. A zajímalo nás to fakt hodně. Tak jsme si řekli, že to, co opravdu umíme, je točit rozhovory. A natočit sérii rozhovorů s podnikateli a úspěšnými biznismeny právě v novém Mercedesu, to byla samozřejmě výzva. No a my máme výzvy rádi. Celou sérii rozhovorů budete moct vidět na www.dvtv.cz a taky u nás na YouTube a na Facebooku. Doufám, že ty dva týdny přežijeme ve zdraví. Já i on.